Meo Arena nabídla v nedělní podvečer juniorské derby Zubru s Prostějovem. Po předchozí výhře venku si modrožlutí poradili se svým velkým rivalem i na domácí půdě a polepšili si tak v tabulce o další 3 body. Na rychlé vedení Zubru s holem Millera sice dokázali jestřáby v závěru první třetiny odpovědět, poté už ale golmana Grigárka nepřekonali. Přerov naopak ve druhé i třetí části zaznamenal po jedné trefě od Válka a Pechy a zvítězil 3-1. Zubři tak stojí na 3. místě ligy juniorů. Poslední domácí utkání je čeká už dnes od 7:30 večer proti Hodonínu.